Čau veslíci, vítám vás u dalšího videa, dneska to jdou vlaky v Berzdorfu, takže pokud se vám video bude líbit, dejte like, odběr a zvoneček, ať už vám žádný videa neuniknou. Přeji vám příjemnou zábavu, užijte si video. Doufám ještě lidi, že to bude i s pozdravem, protože chtěl bych mít rád aspoň jeden pozdrav. Moc vám omlouvám, bohužel tady musel projet jenom jediný vlak, na jízdním řádu nebyl žádný jiný vlak, tak budete muset jenom zhlédnout tenhle ten jediný vlak. Ahoj. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, ať už vám žádný videa neuniknou. Já se s váma loučím, čus!